Dobrý večer, vítám vás tady. Já jsem ráda, že jste vydrželi do této poslední přednášky dnešního večera. Já řeknu na začátek třeba něco o sobě, protože někteří si mě možná pamatují z loňského Vegan Festu, kde jsem tlumočila dvě přednášky. Já jsem vlastně tlumočnice z polštiny, občas z angličtiny, přitom čtvrtým rokem veganka, nemám nic společného s biologií nebo s medicinou, takže co se týče tohoto tématu, bohužel nedokážu říct vám mnohem více, než to, co mám tady obsažené. Moje dnešní přednáška je vlastně překlad. Téma B12 mě životně zajímá, jsem, jak jsem řekla, čtvrtým rokem veganka, předchozích několik let jsem byla vegetariánka. V Polsku, odkud jsem, přístup k vitaminu B12 je docela vědecký. Tam spíš nikdo nemá pochybnosti, že by se měl doplňovat. A proto, když jsem se přestěhovala do České republiky, jsem na Morávu, tak mě docela překvapilo, kolik na toto téma ještě tady koluje pověr. Kolik těch mýtů se opakuje na českém internetu. A těm z vás, kdo jste se zúčastňovali aspoň jednou nějaké diskuzi na facebookových skupinách vegan.cz.sk, tady na tom místě patří velké poděkování, protože nebyť vás, tak bych se možná nedozvěděla, že každý má na tuto věc nějaký názor, ale přitom mám pocit, že chybí nám fakta občas v těch diskuzích. Občas ty emoce jsou mnohem silnější než to, co vlastně doopravdy víme. Takže, jak jsem už řekla, jedná se o překlad. Nemám autorská práva do této přednášky. Takže rozhodla jsem se přeložit přednášku, která je na internetu veřejně dostupná v polském a anglickém jazyce. Mám problém, chybí mi třetí ruka. Takže rozhodla jsem se ji přetlumočit a převypravit česky v lehce zkrácené podobě a snad tímto způsobem pomoci rozhodnout těm z vás, kteří doposud nenašli argument, který by je přesvědčil, že doplňování opravdu smysl má. Doktor Roman Pavlák se profesionálně věnuje výživě, vystudoval nutriční vědu a jeho koníčkem je B12. Sám je vegetarián a proto má částečně osobní zájem na tom, aby věděl, jak tedy s tímto vitaminem doopravdy je. Původní název přednášky je B12, mýty a fakty. Roman Pavlák je Američan polského původu, což je možná patrné z toho příjmení. Působí na East Carolina University. A dlouhodobě se věnuje tomuto tématu. Takže v dnešní době filmy, videa, dlouhé články ani nemáme často číst, ani se na to dívat. Já osobně nemám to moc ráda, když mám sedět hodinu, strávit u nějakého počítače a dívat se na nějaké video, nějaký záznam z přednášky, tak jsem se rozhodla, že stoupnu sem na podium a zkusím to. Možná to bude o něco zajímavější. A na internetu vzniká pak velký problém s tím, jakým zdrojům můžeme vůbec věřit, které jsou seriózní. Sama občas taky naběhnu na něco, co se pak ukáže jako vtip. A právě proto pro tuto přednášku jsem zvolila jasný vědecký zdroj a další zdroje, o kterých se budu v průběhu zmiňovat. Takže využívám této příležitosti, abych vás trochu svou zábavnější češtinou uvedla do tématu. Proč mýty? Proč se vlastně vůbec o tomto tématu vyskytuje tolik mýtů? Vitamin B12 zajímá vědce již dlouho. Nejsme zdaleka jediní, my vegáni, vegetariáni, kdo se zajímáme o tento vitamin. A už během posledních několika desítek let se mnohokrát připravovali a opakovali vědecké pokusy, které vyvracely představy o tom, jak B12 funguje na tělo. Zatímco se aktuální stav znalosti na toto téma zvětšuje, předchozí poznatky pořád kolují mezi lidmi, a to hlavně na internetu, na což naražíme vlastně každý den. Z toho vyplývá, že to, čemu lidi věřili před pár lety, dnes už vůbec nemusí být platné. Přitom se vitamin B12 zkoumá stále, nové výzkumy se opakují pořád, vlastně i letos v roce 2016 probíhá něco v nějaké zemi,
A zvýšení počtu veganů, větší zájem o vegetariánství a veganství ve světě samozřejmě i v tom hraje určitou roli. Jsou větší vzorky, jsou větší možnosti, jak to zkoumat. Doktor Pavlak, ten tady vytvořil kompilaci z vědeckých zdrojů. Našel v nich jak mýty, tak fakta, které tyto mýty vyvrácejí, a proto vás zvu na cestu za jeho poznatky. Tak vypadá B12. B12 neboli kobalamin, jsou to synonyma, je strašně mnoho komplikovaná chemická látka. Je to nejkomplikovanější chemicky nejkomplikovanější vitamin a doposud nikdo neví, jak ho synteticky vyrobit. Takže pokud někdo z vás má obavy před doplňkem vitaminu B12 z tablet, protože věří, že je to nějaká chemická syntetická látka, tak to není pravda. Vitamin B12 vzniká jenom jedním způsobem, a to z bakterií. Bakterie ho vyrábějí ve výrobcích živočišného původu a taktéž bakterie ho vyrábějí pro laboratoria a pak tento vitamin můžeme najít v tabletách. Takže co vlastně je B12? Co se schovává pod tímto pojmem? Není to jenom jedna chemická sloučenina. Kobalamin znamená kobalt, kobal, amin, dusík. Je to výjimečný vitamin právě tímto, že obsahuje kobalt. Ty čtyři sloučeniny, já řeknu jejich názvy, ale to není zas tak důležité, kyanokobalamin, hydroxokobalamin, metylkobalamin, adenosylkobalamin. Tyto čtyři formy, a to je důležité, jsou biologicky aktivní. Do skupiny korinoidů, ke kterým patří taky různé neaktivní formy toho vitaminu. Zjistilo se třeba, že populární přesvědčení, že ve fermentované soje je B12, není pravda. Jsou tam neaktivní formy, které chemicky nereagují v našem těle, nevytváří ty látky, které potřebujeme, které jsou prospěšné pro naše tělo. Z těch výrobků nedostaneme vitamin B12, pokud nejsou obohacené o tento vitamin nejčastěji ve formě kyanokobalaminu. Takže hlavní problém je, že existují aktivní a neaktivní formy podoby tohoto vitaminu a ne všechny jsou účinné pro naše tělo. Co vlastně ten vitamin B12 dělá v těle? K čemu ho vůbec potřebujeme? Má hlavní čtyři funkce. Syntéza DNA, což znamená, že je nutný pro všechny buňky, opravdu všechny buňky našeho těla, třeba buňky trávicího traktu, žijí jenom 3 až 5 dnů, což znamená, že potřebujeme toho vitaminu opravdu dost pro své tělo. Nejsou to velké dávky, ale potřebujeme mít přísun tohoto vitaminu pořád. Pak je to syntéza myelinu, což je ochranné pouzdro nervových vláken. Nedostatek se projevuje degenerací tohoto pouzdra, z čehož pramení neurologické problémy, například roztroušená skleróza, Alzheimerova nemoc a jiné problémy, které nelze odvrátit. To je velmi závažná věc tady, ten myelin. Pak potřebujeme ho k výrobě červených krvinek, bílých krvinek a krevních deštiček, což znamená, že potřebujeme ho opravdu pro výrobu krve. Syntéza energie. Hodně lidí říká, že už několik málo dávek jim dává obrovský přísun energii. Že třeba neuvědomovali si, že mají vůbec nějaký problém, pak začali doplňovat vitamin a najednou zjistili, že už po několika málo dávkách, třeba na třetí den, mají té energie spoustu. Že třeba většinou bývali už tak odpoledne k večeru unavení, že se už jim moc nic nechtělo a najednou zjistí, já ještě mám pořád silu, můžu něco dělat. Že občas si vůbec neuvědomujeme, že máme nějaký problém. Velký problém u vitaminu B12 není jenom doplňování, ale taky nedostatečné vstřebávání. Takže schopnost našeho těla, abychom si zajistili ten dostatečný přísun. Vitamin B12 je vždycky připojený v té naše stravě do bílkovin. Aby se vstřebal, potřebujeme ho v žaludku od bílkoviny odpojit. K tomu je nutný pepsin, což je trávicí enzym v žaludku. Pak je
vnitřní faktor, který je taky bílkovina a je vytvářen naším žaludkem. Takže potřebujeme dvě látky, které se nacházejí v našem žaludku. B12 přijímáme z proteiny, jak jsem řekla. V žaludku se musí odpojit od té původní proteiny pomocí pepsinu. Ale pepsin sám o sobě je neaktivní. Aktivuje ho teprve žaludeční kyselina. Takže potřebujeme odpovídající koncentraci žaludečních kyselin, odpovídající množství pepsinu, už pro samotné odpojení toho vitaminu od proteinu, toho, se kterým jsme ho přijali. Čím jsme starší, když je nám 50 let a více, tím méně pepsinu vytváří náš žaludek a žaludeční kyseliny jsou slabší. Právě proto u starších lidí je čím dál hůř s odpojováním B12 od proteinu. Ještě větší problém je výroba toho vnitřního faktoru, který je nutný pro připojení, na který se ten B12 napojuje a může pak putovat dál do krve. Lidé nad 70 let prakticky už tento faktor nevytvářejí. Jsou odkazáni na doplňování. Takže dokud jsme schopni ten vitamin vstřebávat, jakmile se díky pepsinu odpojí od proteinu, okamžitě se spojuje s vnitřním faktorem, který je taky bílkovina. Jen takto se může B12 dostat do krve, bez vnitřního faktoru to nejde. U starších lidí tedy problémem není příjem, ale právě vstřebávání tohoto vitamínu. Doplňky nevyžadují vnitřní faktor, vstřebávají se jinak a mohou tak doplnit hladinu B12 u lidí, kteří to nezvládají sami už z jídla. Právě proto starší lidi mají často nařízené doplňování B12 a ještě v Polsku před 20 lety měli injekce. Myslím si, že dokonce povinně jednou za půl roku museli si nechat píchnout takovou injekci. Teď už to není zvykem, ale při jakýchkoliv problémech, při demencích, i hned je předepisovan B12. Mám to příklad ze života. K čemu vede nedostatek vitaminu B12? Tady jsem řekla něco o zmenšení, o tom, že máme pocit méně energie, něco o nervových vláknech, o demenci a tak dále. Citace z knížky Romana Pavlaka. Nedostatek vitaminu B12 na různých etapách života může vést k různým druhům problémů, z nichž některé jsou nezvratné. Patří k ním mimo jiné demence, ataxie, což je porucha pohybu, atrofie zrakového nervu, katatonie, psychóza, náladovost, srdeční infarkt, žilní trombóza, megaloblastická anémie, což jsou zvětšené červené krvinky, a neurologické nemoci jako neuropatie, myelopatie, porucha míchy, postižení paměti, deprese, atrofie mozku, únava, výpadky paměti, oslabení a jiné. Je toho strašně moc. U lidí s nedostatkem B12 existuje vyšší riziko Alzheimerové nemoci nebo roztroušené sklerózy. Znám osobně dva vegany s roztroušenou sklerózou. To opravdu není žádná legrace. Obecně se říká, že krátkodobý nedostatek nevede k závažným zdravotním problémům, dlouhodobý nedostatek však vede k nezvratným komplikacím. V případě těhotných žen a kojících matek může dokonce dojít do smrti plodu nebo miminka. A není to přehnaní. Byl takový případ na Novém Zélandu, manželský pár veganů, kterému se narodilo miminko. Úplně zdravé, což prý ze začátku často bývá. Ale po 3 měsících se začaly projevovat problémy s miminkem, tak rodiče ho vzali k lékaři, aby zjistil, co se děje. Zjistilo se, že problém spočívá právě v nedostatku B12 a bylo nařízeno, aby dítěti tento vitamin doplňovali. Oni však stvrdili, že Bůh dítě uzdraví a že všechno bude v pořádku. Vzali dítě doma, kde po 3 měsících zemřelo. Pitva ukázala, že smrt byla přímým důsledkem nedostatku vitaminu B12. A bohužel není to jediný takový případ. To pak dělá strašně špatnou pověst veganství jako životnímu stylu, jako stylu stravování. Takže opravdu, když si hrajeme s něčím životem, to už není vůbec nic dobrého. Podívejme se na tento výzkum. Já se omlouvám, tady mám skeny z anglické a z polské verzi, takže ne všechno je úplně srozumitelné, budu to vysvětlovat. Badáno vliv vitaminu B12 na zánik sluchu u starších žen. Čím nižší byla hladina vitaminu B12 v plazmě,
tím horší byla kvalita sluchu bádaných žen. Kolik z nás by problémy se sluchem spojilo s vitaminem B12? Tady máme tu průměrnou hladinu ve krvi. Dokonalý, dobrý, oslabený. A cíl tohoto příkladu je ukázat, že hodněkrát se může stát, že už máme nějaké příznaky nedostatku, ale ještě si neuvědomujeme, že to spolu souvisí. Samozřejmě tady to není otázka, jakoby, že nemáme vitamin, to znamená, že budeme mít horší sluch. Je to prostě nějaká korelace. Ještě neznáme, nevíme, co je příčina, co je následek. Hodněkrát se může stát právě, že ale něco už se v našem těle děje, co si neuvědomujeme. Jiný výzkum zkoumal spojení mezi vitaminem B12. Co se tady dělo? A hustotou kostí u teenagerů. Nezmiňuje se tady, jestli to byli vegetariáni, vegani nebo ne. U osob s nižším průměrným množstvím vitaminu B12 je také průměrná hustota kostí nižší než u lidí s vyšší hladinou. Takže ti, kteří měli nižší hladinu vitaminu B12 ve krvi, měli i nižší hustotu. Ti, kteří měli vyšší vitamin, lepší, to znamená, samozřejmě záleží nám na tom, aby ta hustota kostí byla největší, co největší. A další příklad, že některé příznaky mohou být velmi nepatrné a nevšimneme si jich, je zajímavý výzkum z roku 2012, takže před 4 lety. V tomto výzkumu zkoumano průtok krve žilami a flexibilitu žil. Bylo za to 50 zdravých vegetariánů, kterých průměrný věk byl 45 let, takže nebyli to vůbec žádní mladí zdraví lidi. A všichni byli více než 6 let na rostlinné stravě. Výzkum měl několik fází. Ve druhé a třetí podávano lidem vitamin B12 500 mikrogramů denně, 12 a 24 týdny. Citace z tohoto výzkumu. Výsledky ukázaly, že u vegetariánů s nízkou hladinou B12 doplňování výrazně zlepšilo stav tepen ve srovnání s placebem. Doplňování zlepšilo také fungování krční tepny. Proč je to důležité? Má to obrovský význam v prevenci vysokého krevního tlaku. Díky větší flexibilitě krční tepny byl vyšší průtok krve, což znamená, že je menší riziko, že budeme mít nějakou příhodu, nehodu, ve srovnání s placebem. Takže je patrné, že nedostatek B12 projevuje se na různých místech. Takže ti z vás, kterým je více než 50 let, kdo jste vegetariáni, vegani, třeba ani necítíte potřebu doplňovat, říkáte si, jo, všechno je v pořádku. A pak zkusíte doplňovat a zjistíte, že něco se zlepšilo, něco, co jste si ani neuvědomovali. Pojďme na konkrétní mýty spojené s vitaminem B12. První mýtus je citace z doktorky, paní doktorky Lindy Warwick. Citace pochází z National Library of Medicine při NIH, National Institute of Health, což je nejdůležitější organizace, americká organizace, která se zabývá výživou. Zdravím. Ještě v roce 2008 jste mohli najít tuto citaci na jejich webových stránkách. Čteme tam. Lidské tělo má zásoby B12 na léta, proto jeho nedostatek je vzácný. Přesto osoby, které se stravují vegansky, nejedí vejce ani mléčné výrobky, mohou potřebovat tento vitamin doplnit. Za prvé, nedostatek vitaminu B12 není vzácný, je bohužel velmi častý. Za druhé, lidské tělo může, ale nemusí mít zásoby na léta a nehraje to žádnou roli. To za chvíli dovysvětlím. Za třetí, nejen vegani potřebují doplňky B12. Je důležité upozornit na skutečnost, že nejvíce lidí s nedostatkem B12 nejsou vegetariáni a vegani, ale jsou to starší lidi, kterým je nad 50 let a to riziko roste s věkem, z důvodu, o kterých jsem mluvila dřív. Poukážu několik citací. První od doktorky Allen, která pracuje na University of California Davis,
Je to vědkyně zabývající se vyživou, stravováním a hlavně vitaminem B12. Má obrovskou bibliografii článku. Tento byl vydán v American Journal of Clinical Nutrition. Je to časopis číslo jedna ve světě, co se týče výživy. Doktor Allen píše, nedostatek B12 je obecný v bohatých zemích a zvlášť přítomný u chudších společností. Tak velký výskyt tohoto jevu byl v minulosti přehlížený, hlavně kvůli chybnému přesvědčení, že mimo skupiny veganů a anémiků není pravděpodobnost nedostatku vysoká a že je třeba cirka 20 let, aby se vyčerpaly zásoby v lidském těle. Dle této odbornice přesvědčení, že máme zásoby v těle na dlouho, je chyba. Nedostatek způsobený nedoplňováním vitaminu časem roste a způsobuje zvýšenou hladinu homocysteinu. Homocystein, když jeho moc funguje trochu jako cholesterol, může mimo jiné způsobit srdeční nemoci. Dále. Nedostatek vitaminu B12 je závažným problémem v Indii, Mexiku, Centrální a Jižní Americe a v některých oblastech Afriky. U Asiatů nedostatek není tak obecný, projevuje se pouze u vegetariánů. To vůbec není málo. Další citace z článku, kterého autor je doktor Pavlak, autor této přednášky, kde dělal souhrn dostupných výzkumů o vitaminu B12 u skupin vegetariánů. Já sama vám omlouvám, těch výzkumů mám tady opravdu hodně, ale myslím si, že je to důležité a není to zas tak těžké na to vstřebání. Nedostatek se projevil u 62% těhotných žen, 25 až 86% dětí, 21 až 41% teenagerů a 11 až 90% starších lidí. Vegetariáni mají nedostatek, který nezáleží na bydlišti, demografických vlastnostech, věku nebo druhu stravování, který si zvolili. Rozdíl v údajích je způsobený rozdílí ve stanovení jednotlivými autory, co je nedostatek. Není v tom shoda. Od jaké hladiny mluvíme o nedostatku? Není jedno číslo, které by bylo uznáno všemi za fixní. Jedni říkají, že je to 300 mikrogramů na mililitr, jiní říkají 200, 220. Podívejme se ještě na tuto část citace. Druh stravování. Není pravda, že jenom vegani potřebují doplňovat B12. Konzumace vajec a mléčných výrobků není dostačující pro tento účel. Proč? Další výzkum. Tady, ta strašná tabulka je souhrn. Je to souhrn doktora Pavlaka, kde jsou zkoumány jednotlivé skupiny. Máme tady typ diety. Vegan, lakto, vegetarian, lakto, ovo, vegetarian, vegan, adventist, makrobiotici. Takže celý průřez vegetariánskými stravovacími styly. Pak máme typ bádání, počet těch lidí, typ bádání, kterým prošli. Jestli je to bádání nad hladinu B12 nebo metylmalonovou kyselinu, která je nejcitlivější ukazatel případného nedostatku. Pak je počet špatných výsledků v číslech a procento těch špatných výsledků. Podívejte se hlavně na ten poslední sloupec. Nedostatek se projevil v průměru u 50% všech zkoumaných. Tady máme lakto-ovo-vegetariány, lakto-vegetariány, lidi na haleluja dietě, což je americký výmysl zpřed pár let, makrobiotici. Některé skupiny mají až 94%, třeba makrobiotici, tady jsou miminka, dívejte, 17 miminek bylo vyšetřených. 94% mělo zjištěný nedostatek vitaminu B12. Takže z toho vyplývá jednoznačně, že být lakto-ovo-vegetarián, jíst vajíčka a mléko, není úplně košer, nejenom z toho etického hlediska, ale taky pokud chceme si tímto pojistit B12, není to tato cesta. Dále, proč skladování vitaminu B12, ten populární mýtus, že stačí nám na 5 let, 10 let, 3 roky, co jsem tam všechno viděla v těch skupinách. Vlastně někteří říkají do konce života, to určitě.
proč nehraje žádnou roli? Je to jednoduché. Naše játra umí skladovat určitou hladinu B12, ale nevíme přesně kolik. Nikdo z nás nemá možnost se podívat do toho, jak velkou máme zásobu. Můžeme mít plnou, můžeme mít jenom něco. To je velmi individuální a někteří lidi prostě to nedokážou, jiní ano. Neexistuje možnost, jak můžeme to prověřit. V séru vitamin B12 v naší krvi neputuje sám. Je vždycky napojený na nosič. Jsem na začátku se zmiňovala o tom, jak ho vstřebáváme, teď už jsme v další části tohoto procesu. Takže ten vitamin putuje s proteinem, to už jsem říkala, ale existuje více než jeden druh bílkovin, do něhož se může B12 připojit. Nejdůležitější z těch druhů jsou dva. Jeden, haptokorin, ten černý, přijímá minimálně 80% toho vitamínu B12, který máme, ale může i více. Takže máme určitou dávku B12 v sobě. Minimálně 80% se připojí do haptokorinu. Pak méně než 20% se připojí do toho druhého, holotranskobalaminu 2, příšerný název. Problém je ale v tom, že tyto druhy bílkovin zasobují jenom určité buňky našeho těla. Celé naše tělo skládá se z buněk. Takže například do mozkových buněk putují pouze B12 s holotranskobalaminem. Takže s těmi méně než 20%. Haptokorin tam přístup nemá. On prostě nemůže zasobovat mozkové buňky. Takže do jater naopak do jater putují pouze B12 s haptokorinem, takže s tím, kterého máme nad 80. Pokud tedy máme zásoby B12 v játrech, nebude ona moci zasobovat mozek. Třeba bude zasobovat spoustu našich buněk, ale do mozku se nikdy nedostane. Haptokorin tam prostě přístup nemá. Takže můžeme mít plnou zásobu, ale nepomůže to nám na všechny buňky. Do mozku se musí doručit skrz trávicí trakt. Nemůžeme se spolehnout na své tělo a na to, že naše zásoba, kterou tam někde máme, nám stačí. Bohužel. Další výzkum. 15 lidí, vegani z praxi nad 2 roky. Brali po tuto dobu buď 3 až 10 mg denně, nebo 2000 mikrogramu týdně. Nebrali moc velkou dávku. Pokus byl v tom, že tyto osoby přestaly doplňovat tu svou denní dávku. Oni měli takový zvyk, byli vegani, takhle si ho doplňovali. Pro tento experiment byli požádani, aby stopli tu suplementaci, to doplňování. Výzkum trval 3 měsíce. Každá čára na obrázku je jedna osoba, která se zúčastnila výzkumu. Po 3 měsících, ne po 20 letech, ani dokonce ne po roce, už po 3 měsících se hladina B12 výrazně zmenšila u všech. To je ta první tabulka, ten první nakres. To je to, co se stalo po 3 měsících. Zároveň byl tady v tomto experimentu, v tomto výzkumu zkoumán i homocystein, hladina homocysteinu. Když máme nedostatek B12, tak nám najednou homocystein roste, což je špatně, protože to znamená, že naše krvinky jsou větší. Ony by neměly být velké. Takže je to jeden ze způsobů, jak můžeme vykryt nedostatek B12, když máme zvýšenou hladinu homocysteinu. A vidíme, že skoro u všech se taky velikost hladina homocysteinu zvětšila po 3 měsících. Pak byli požadáni, aby vrátili se k suplementaci. Po 6 měsících vidíme, že už se to zase nějak unormovalo. Takže není třeba hodně toho času, aby jsme zjistili, že máme nedostatek. Další podobný výzkum byli vegetariáni, kteří se rozhodli po 2 měsíce stravovat vegansky a vypustit výrobky obohacené vitaminem B12, takže žádné alprosoja dezerty. Po 2 měsících snížení hladiny B12 bylo taky velmi výrazné. Toto vyvrací mýtus, že máme zásobu B12 dostačující na léta. Nemáme. Opravdu tady jsou možná, já nevím, jestli je tady jediný
případ, asi možná tato čára, kde někomu se to velmi, velmi nepatrně změnilo. Další výzkum pochází z Polska. Byl veden na zdravých lidech, kteří jedí maso. Nejsou to žádní vegetariáni, vegani. Po dobu 5 let se tyto osoby měly stravovat pouze vegansky. 60 měsíců trval tento pokus. Byl docela zajímavé přesvědčit 20 lidí, aby na 5 let vypustili maso. Jedna skupina po tuto dobu jedla výrobky obohacené vitaminem B12, druhá tyto výrobky nekonzumovala. Takže byl to pokus, který měl zjistit, jestli konzumace obohacených potravin nám stačí nebo nestačí. Čáry na obrázku ukazují, co se stalo s hladinou B12 ve krvi. Výzkum trval těch 5 let. Patrné je snížení hladiny B12 u reprezentantů obou skupin. Ta FD jsou právě ti, kdo konzumovali obohacené výrobky, ND nekonzumovali. Po tuto dobu vidíme, že nemůžeme se spolehnout taky na ty fortifikované výrobky, na ty potraviny, které jsou obohacené, protože u obou těch skupin, sice tady ten pokles je menší u té skupiny, která ještě doplňovala z potravin, ale ta tendence je velmi výrazná. Jde to dolů, takže nemůžeme se spolehnout, že v dlouhodobém životním měřítku stačí nám to, co přijímáme s potravou. Mýtus číslo 2. Ten můj nejoblíbenější osobně. Existují rostlinné zdroje vitaminu B12. Zelenina, ovoce, fermentovaná soja, mořské řasy, spirulin, probiotika, kysané zelí, droždí, voda a tak dál. Za prvé, voda může obsahovat B12, ovšem jen když je kontaminovaná výkaly. Takže pokud někdo chce považovat takovou vodu za dobrý zdroj, nedoporučuji. Viktor Herbert byl hematolog a odborník na stravování, na výživu. Zemřel v roce 2002. Taky během celého svého života se věnoval krvi a měl spoustu výzkumu ohledně vitaminu B12 a foliatic acid. Já nevím, jak to říct. Kyselnistová, ta důležitá pro těhotné ženy. Takže měl takové 2 koníčky a spousta jeho výzkumu byla důležitá taky právě pro zjištění důležitosti kyseliny na tělo, na miminka. On v oblasti o B12 psal, nic, co roste v zemi, neobsahuje aktivní vitamin B12. Zásoby tohoto vitaminu jsou pouze ve výrobcích zvířecího původu, živočišného původu, ve kterých je tento vitamin přítomný a kde je získavan z bakterií. Lindsay Allen, doktorka, zmíněna mnou dřív, tento vitamin je přítomen pouze ve výrobcích živočišného původu nebo v obohacených výrobcích. Je to závěr z mnoha výzkumů a badání, které vedli během své odborné praxe. Doktor Herbert, citovaný před chviličkou, říkal, zkoumali jsme několik druhů tempehu, v tom taky original soy tempeh, který na etiketě uvádí, že obsahuje 160% americké normy ve 4 uncích výrobku. Zjistili jsme, že tento výrobek vlastně vůbec neobsahuje B12. Pak jsme zkoumali spirulin, prodávaný v obchodech se zdravou výživou jako zdroj vitaminu B12. Prakticky vůbec není v nich vitamin B12. To, co se uvádí jako vitamin B12, je skoro jen pseudovitamin. Vyizolovali jsme 2 druhy těchto pseudovitaminů, které fakticky blokují metabolické procesy toho skutečného vitaminu. Podezříváme, že lidi konzumující spirulin jako zdroj B12 mohou mít nedostatek dřív než ostatní, protože pseudovitamin blokuje metabolický proces v lidských buňkách, v laboratořích a myslíme si, že obdobně se to děje v těle. A byl na to samozřejmě výzkum. Jeden z výzkumů, další právě, ukazuje vliv spirulinu a nory na hladinu B12 v těle. Máme tady 3 skupiny lidí.
Pět lidí ve skupině veganů bralo spirulin. Ve druhé skupině bylo podáno rozdrcené na prášek rybí maso, takže oni na určitou dobu se už vegani nebyli. A pak třetí osoba, pouze jedna, brala doplněk. Je to tam SU, suplement. F-ko je za rybu, fish, a vegani mají tu spirulinu nori. Nebo ještě nějaké další řasy, kombu. Jo, všechny ty rostlinné zdroje. To, jakoby zdroje. Takže, proč je tento výzkum zvlášť zajímavý? Když se podíváte na vitamin B12, což je, to jsou ty dva předposlední sloupce tady, tak je patrné, že před a po, že ta hladina vitaminu B12 stoupla. Tady máme 130, 378. U této skupiny, která nebrala žádný doplňky, nestravovala se, nedostala to rybí maso. Takže na základě tohoto jednoho vyšetření nebo toho zjištění vitaminu B12, bychom si mysleli, že je všechno v pořádku. Že u všech těchto skupin hladina stoupla, jsme spokojeni, máme dostatek vitaminu B12. Ale právě v tomto výzkumu byl zároveň zkoumán další prvek, což je velikost buněk, krevních buněk, krvinek. Jak jsem zmiňovala, pokud jsou velké, není to dobře. Naším tím cílem, nebo to zdravý člověk by měl je mít na určité hladině, měly by být malé. A vidíme, že právě ta první skupina veganská, která doplňovala jakoby B12 jenom z těch řas, vidíme, že dva poslední sloupce, že se to pozvětšilo. Takže ty buňky, ty krvinky jsou pořád velké. One se ještě zvětšily. Je to špatně. Ta skupina, která měla rybí maso, tam vidíme, že se to zmenšilo. Taktéž u osoby, která doplňovala. Ale to zmenšení velikosti krvinek je největší právě u této jediné osoby, která doplňovala B12 z tablet. Vidíme 94 před, 77 po. To rybí maso rozdrcené na prášek taky nezapůsobilo úplně nejlépe. Ale právě toto je nejvíc zarážející, ta veganská skupina, že ten kobalamin, který je přítomen v řasách, on není bioaktivní, on není pro tělo přínosný a ještě dává nám falešný pocit bezpečí, pokud zkusíme právě jenom tou hladinu B12, tak budeme spokojeni, máme ho v normě, všechno je v pořádku, nebudeme se tím dál zabývat. Ale spirulin a nori nejsou dobrý zdroj B12. Právě tento výzkum to ukazuje velmi patrně. Byl ještě jeden výzkum, který ukázal, že probiotika taky nemají vliv na hladinu B12, tentokrát už bez obrázku, bez příšerné tabulky. A zkoumáno lidí na dietě, aleluja, bylo jich 49, průměrný věk 55 let. I dva roky měli se stravovat dietou aleluja. Je to veganská dieta založena na syrové zelenině, na ovoci, mrkvové šťavě, ječné šťavě a malé množství obilovin na brambor. Neměli doplňovat B12. Rozděleno je do skupin, každá dostávala nějakou dávku, zjištěno, že nikdo z té skupiny, která brala probiotika jako zdroj B12, neměla na konci dobré výsledky rozboru krve. Nikdo, ani jedna osoba. Blížíme se ke konci. Poslední mýtus. Mýtus číslo 3. Že dobrý zdroj vitaminu B12 je vitamin, který je vyráběn v našem těle bakteriemi, třeba v ústní dutině. Z tohoto zdroje můžeme získat až 0,5 mikrogramu denně. Některé bakterie v tenkém střevě také mohou vyrábět značné množství biologicky aktivního vitaminu B12. I kdybychom přestali čistit zuby, abychom si vyrobili vlastní B12, což není úplně hygienické a asi nevede k dobrému stavu zubu, já bych to asi taky nedoporučovala, nestihneme vyrobit takové množství B12, aby nám prospělo. Doktor Pavlak je v tomto ohledu, on vlastně nemá vůbec žádné pochybnosti. Nestihli bychom to.
i kdyby jsme přestali opravdu každodenní hygienu, dodržovat ty základy, stejně nezískáme tolik vitaminů, aby nám to přispělo. Nemůžeme se spolehnout taky na tento zdroj. Takže na závěr, no, jak bychom to mohli shrnout? Nejlepší zdroj vitamínu B12, nejenom pro vegetariány, ale i pro ostatní, to znamená pro lidi nad 50 let, pro lidi s celiakií, s jinými nemocemi trávícího traktu, lidi, kteří trpí cukrovkou a přijímají metformin, lidi po anestezii, protože anestezie ničí zásoby B12 v těle, je doplňování suplementem z lékárny. Neexistuje lepší způsob, jak si doplnit vitamin B12. Pak je otázka, kolik toho máme sníst. Tak na tom ty dávky, které máme v lékárně, v Polsku běžně se prodává 10 mikrogramů, tady v Česku jsem viděla v lékárnách 100 až 500, 500 bylo staženo poslední dobou, vím, že už není vůbec možnost, jak ho koupit, možná na internetu, takže vidíme, že ty rozdíly jsou obrovské, 10 až 500, možná 1000. Pak jsou ještě injekce, což jsou už úplně mega velké dávky. Tyto údaje, které jsou tady na tom slajdu, ukazují doporučení základních zdravotních institucí. Je to doporučení z roku 2013, já nevím, jestli se něco nezměnilo. Přednáška doktora Pavlaka konala se před 3 lety, takže možná, že už některá z těch institucí zvětšila svou dávku, nestihla jsem to prověřit, takže tady opravdu disclaimer, toto už může neplatit. Toto doporučení je založeno na tom, jakou dávku potřebujeme, abychom neonemocnili megaloblastickou anemii. Megaloblastická anemie, to znamená ten stav, když máme velké krvinky. Dnes již víme, ale že nedostatek vitaminu B12 způsobuje mnohem více závažných problémů. Proto badatelé tvrdí, že tato doporučení nejsou ve skutečnosti dostačující. A právě proto byl prováděn už snad poslední, myslím si, výzkum, ve kterém zkoumano osoby mladé mezi 18 až 45 let. Cíl byl ukázat, kolik toho vitamínu se musí doplnit, aby se nám skutečně zvětšila hladina B12 ve krvi. Takže nejenom, aby jsme udrželi se nad tou úrovní, když jsme nemocní, ale kdybychom chtěli si záměrně zvýšit, kolik máme toho spapat. Vidíme, kobalamin, dávka 7 mikrogramů, to je tam, kde jsou ty přerušované čáry, 7 mikrogramů způsobila nejlepší hladinu B12 ve krvi, byla nejpřínosnější. Ostatní výkresy, tady máme kobalamin v první, kyselina metylmalonová, holotranskobalamin, homocystein. Takže 4 až 7, cirka těch 7 mikrogramů byla nejlepší. Čteme z toho výzkumu. Pro lidi bez problémů s absorpcí vitaminu B12 je konzumace na úrovni 4 až 7 mikrogramů denně odpovídající. Z toho vyplývá, že současné doporučení 2,4 může být příliš malé pro udržení indikátorů optimální hladiny vitaminu B12 u zdravých lidí mezi 18 až 45 let. Pak byl ještě výzkum, tady už bez tabulky, který zkoumal, kolik vitaminu B12 potřebujeme doplnit, aby se hladina zásob v jatrách nezmenšila. A tady závěr byl naprosto stejný, jenže tento pokus byl zajímavý ještě tím, že zkoumáno, kolik je třeba přijmout v suplementu, abychom dostali toto do svého těla, protože těch 7 mikrogramů to není zdaleka to, co bychom měli sníst. A zjistilo se, že to někde mezi 200 až 300 mikrogramů. Ta dávka denní by měla být právě taková. Záleží na tom, jaký je věk člověka. A toto potvrzují i ostatní výzkumy, které byly vedeny během posledních let. A na základě těchto údajů doporučení toho doktora Pavlaka je, že osoby nad 50 let měly by denně doplňovat B12 právě od 250 do 500 mikrogramů, nezáležně na způsobu stravování, který dodržují, který mají. Pak vegetariáni, a nezáleží taky na druhu vegetariánského stravování, doplňuje těch 250 mikrogramů denně. Semi-vegetariáni, což víme, že nejsou vegetariáni, ale
ale je to nějak někde v půli cesty, oni by taky měli doplňovat jednou za čas, 3 až 4x týdně brát nějaký doplněk, protože oni taky můžou nedodat tu dostačující dávku vitaminu B12 do svého těla. Takže pokud nechtějí mít problémy, i oni by se měli o toto téma začít zajímat. Samozřejmě jsou to doporučení pro zdravé lidi. Pokud někdo má nějaké problémy s nedostatkem, měl by se už radit se svým lékařem, jestli jít do injekcí nebo jestli zvětšit ještě tu dávku. Těch 250 je optimální, nyní se považuje optimální pro udržení se na dobrém stavu a nespůsobení si žádného z té řády problémů, z těch souvislostí, které jsem tady zmínila. Takže děkuji vám za pozornost a doufám, že aspoň někoho, kdo nebyl ještě přesvědčen, se mi podařilo přesvědčit. A pokud někdo z vás nesuplementoval, jsou tady osoby, které nedoplňovaly B12? Tak to vyplývalo i z mé ankety na vegance.sk v loni. Přesvědčila jsem někoho aspoň nějakým způsobem, aby začal? Taky souhlasy. Tak já vám moc krát děkuji za pozornost, to už příšernou hodinu. Přeji vám hezký zbytek večera a děkuji.